Mě totiž chladíče nedali na papat. Já nevím proč, ale moje blízko se vždycky cítí jak zpěvačka. Vůbec nevím proč ani jak. Protože mi tam dělá až se cítí jak Ariana Grande a dělá Penda a takhle pořád dál. Dál nevím. Proto beru prášečky na muziček. Protože už mi malinko v ní hrabe.